Vojto, ber to, co to máš tam? Co to zabralo? Vojta tahá. Co to bude, Vojti? To byl záběr. Teďka bude muset podebrat asi. Vojta zdolává rybu. Ryba není ještě na obzoru. Ale plaveš druhé udici? Ne. Já si teďko přejdu. Vojta přechází. Kde máme rybu, Vojti? Vidíš ji někde? Na závadě. Já nic nevidím. Zajela do závady. Nezajela. Je tam? Je Není. tam. Je v závadě. Tak co? Je v závadě. Teďka zkusí odvadit. Dobré, pojď. Vyjela tam. A Vojta měl i závadu. Pozor, máme natočenou závadu. Já už vidím rybu. Už se přibližuje. A rybičko, rybičko, pojď k tatínkovi. Vojto, máš to tam. Ty jo, co to je? Karas. Ty jo, Ale ten už je větší. to je macek. Ten vypadá jak vánoční kapr už, Vojti, skoro. Však to je asi kapr. Ty jo. Co to je? Co to je? To je... Jo. Já bych řekla, že to vypadá skoro jako kapr. Jakože mě potějí natočit, jak to vypustí. No však já ti natočím. Mami, já jsem ti ještě natrhala. Teda, ten má břucho, co, Vojta? To je perfektní záběr. Záběr na závěr. Kam jdeme? Jdeme ho vypustit? Tak já jdu za tebou, šéfe. Jdeme vypustit karasa. Ani jsme ho nezměřili, ale byl to macek. Takové nádherné podzimní odpoledne, že, Vojti? Vojta bude vypouštět karasa. Teda vypadá jako vánoční kapr a sám si ho vypustí. Počkej, Vojti. Přibližuji se. Ano. Ještě podhákni trošku. A jede. Ahoj. Perfektní. Dobrá práce, šéfe. 4-1. Výborně. 12. karas. Vojta tahá. Vojto, nejsi zničený z toho už? No ne, ale ten rybář naproti vypadá, jak si smutný. Nic mu nebere, že? Má špatné vnadidlo. Ryba na hladině. Tož toho kapra bys mohl, ne? Já už ho vidím, pěkně plave na hladině k tačkovi. Je to tam. To nevypadá špatně. Jdeme ho vypustit? Tak jdeme. Vojta si u toho píská, je to dobré, ryby berou. Budu mít ještě větší podběrak. Ještě budu mít doma. Tam ještě. Ta nejde. Otočit musíš. No víš co? Tak.
Počkej. Dobré, no asi. Pojď, já musím teď. Karas, ne? Ne, karas. Asi. Super, není. Vidíme něco na hladině už? Ne. Já taky ne. Aha, já už jsem viděl. Hen tam je to, aha. Karas. Zahrát tu palici. Už vidíme rybu. Kolikátý? To vypadá furt jak kapr a furt nic kapr. Co to máme teda v pytli? Karas. Číslo? 3. 13. 13. Nech to tam. Já se dívám, jestli to karas. Je? Jo. No, To vám nahodím. Zuzko, pojď mě pomoct. Tak jdem. Zuzanka pracuje, ona nemá čas. Mám tomu teda tady pusu. Budeš líbat, budeš oslizlý, běž. Komu ho má poslat? Cože? Koho má poslat? Kapra. Amura. Na čuměčku jsi měl, na čubičku. Tak jo? No, ježiši. Fuj, a šup tam s tím do vody. Dobré. Je to tam. Patnáct. No to často s tím záběrem? No, protože se mě to tam rozmazalo. Bralo mě to špatný obraz. Má slabý restart ten foťák. Kameru. Tak co tam zase máme? A že frčí aj druhá. Tady je nějaký vesečný. Je to. Au, au. Au. A jo, změříme. To nám sedne. Zuzanko, nespadni tam. Vytáhneme. Nedělej scény, karasi. Ten podbírá prosím. Nedělej scény. A jo. Kolik tam je číslo? Když to chceš změřit. Karas kolik? Čumičku má to. 40. Ne, 34. 34? Tak šup s ním do vody. Čekej. Sama. Au. Co tam je? Zuzanka bude stát na břehu, ať tam nespadne.